Takže čeko lidi, moje jméno je Pete a tímhle s tím vás vítám u nové série ze hry Assassin's Creed 3. Takže vrhneme se na to. Já jsem viděl první trailer, nebo spíše viděl jsem let's play na tu hru a první díl měl jenom 50 minut, vlastně 50 minut byste měli, řeknu vám to takhle, 40 minut jsou prostě naskriptované scény a skoro nic tam neděláte, zabijete krále v divadle, nebo na opeře spíše, zabijete na opeře krále a jedete lodí z Londýna do Ameriky. Na konci, než dojedete do té Ameriky, tak je bouřka, takže se tam staráte o loď, že se tam vždycky prasknou lana, takhle, tak akorát tam děláte, zavazujete lana a vylezete na stožár. Tak, OK. Takže už jsme v Bostonu. OK, a tady máme teda, what the fuck, takový teleport. Takže už jsme v Bostonu. Jdeme dovnitř, mám to snad všechno naladěný, já se ještě, omlouvám se jo, ale podívám se na nastavení a ovládání rozhraní loď, obraz, obecný, listen dos efektu, dubbing a jas, hudba, jo, mám to, tak to je fajný. OK, jdeme si koupit pistoli. Tak jasně, že si potřebuji něco koupit, ne? Tak to bych jsem asi nekoupil. Prodat, no, občas něco prodáme. Palné zbraně, koupíme si nejdřív palnou zbraň. OK, to si koupíme, no. Křesedlová pistole, to bude střílet po náboji, ne? Počkat, jo, escape, musím si trochu ohmatat to ovládání. Jasně, že normální meč. Jo, potvrdit. Tam už zbyde jenom 150 korun. 150 těch Assassin's Creed mincí. Jo, už máme knife. Nice. Schovat zbraň. Mačkám Ečko. What the fuck. Ne, tudy ne. Mačkám Ečko, aby se mi schovala zbraň a nic. OK, no. No jasně. LOL, to si děláte srandu, ne? LOL. Tady, já vím, že už si můžu pohladit kočku a psa, ale prase jako really. OK, tak máme jít tam. A tohle to se mi nehorázně líbí, to na tom koni. Wow. Jinak grafiku mám na vysokou, protože mi to zatím na nějakých těch 30 FPS. Postavit se na to nechci. And have you had any luck with that? Aye. William Johnson waits for us at the Green Dragon. Taky dobře zvolený, ne? Zelenýho draka. But he saw the order's mark and did not hesitate to come. Jo, já se fakt omlouvám, že jsem nenatočil ten první díl jakoby z toho, jak jedu tou lodí do té Ameriky. Protože fakt říkám, já jsem to hrál 41 minut, měl jsem to na play, prostě 41 minut jsem měl jenom z těch naskriptovaných scének, takže já už chci nějaký asasínský triky, tu nechci jezdit na koníkovi. Tady asi zaparkujem, že jo. Tady takhle, zaparkuj rovně. Ne, ty si chujus, neumíš zaparkovat rovně. Vítejte v Bostonu, sekvence 2. OK, tak děkuji za přivítání v Bostonu. Ne, jdem se vyhnu. Otevřít dveře. Já nevím, jako, sice jdu na vysoký detaily, ale vypadá to, jako kdybych jel na střední. A taky chci říct, že tyhle scénky budu přeskakovat, protože se mi to zdá jako zbytečný. Nebo napište mi do komentářů, jestli to tam ty scénky mám nechávat nebo ne. Když napíšete, že to mám přeskakovat, OK, přeskakuju to, pokud to mám nechat, nechám vám to, mě to vůbec nevadí. Protože podle mě je to úplná ztráta, nebo spíše víc nahrávat. Si hodnej, že si mě odstrčil. Prostě podle mě je to takhle jakoby zdržování, nebo pro mě je to zdržování. U Agralise, co se koukám na Unity a jsou tam prostě nějaký takovýhle rozhovory, tak to většinou přeskakuju. A máme teda už nějakou misi. Nechápu, mezerník, když držíte mezerník, tak jdete jakoby rychlou chůzí, ale musíte držet mezi tím i pravý tlačítkou myši, abyste šeli rychlejš. What the fuck?
OK. Jinak... Co? No OK, no, tak byl jsem ve městě a najednou jsem na nějaký farmě. V pohodě. U tebe mám misi, ne? Jo. Tak když tam byl vlastně ten zelený bod, tak... Už se mi to ukládá. Přeskočíme. Oh, damn. Kvečkem vystřelit. Get into position. What the fuck? Uh, V mém případě jsem mu mířil asi tak na nohy. A ten týpek to dostane. A ten týpek to jako okrást, já ho chci okrást. A ten týpek to dostane prostě do hlavy. What the fuck? Sebrat zbraň, já chci sebrat zbraň. Jo. Jo, mám tu měřidlo. Počkat, s tím se nedá střílet? Ne, počkat. Hop. What the fuck? Jako kdyby se nic nestalo. No. Střel mu na tu hlavu. Až teď jste si mě všimli, hoši. Tak pojď. OK. Už jsem si navykl na Unity. Wow. Když je tam prostě tenhle ten křížek nad ním, tak to znamená, že je útok. OK. OK, ty máš dobré otočky. Proč do něj tak pícháš? What the fuck? Aha, zabil jsem 4 cíle a to bylo všechno, OK. No to už jsem zjistil. Tahle zbraň stojí za prd. Řeknu vám to fakt, ta stojí za prd. Počkat, jako to už všichni zhebli. OK, no. LOL. Tak jsem se vypořádal. OK, to šlo rychle. Já si srandu nebudu lootovat, já budu. Tak, sebrat předmět. To chci vědět, co v tom je. Lay down your weapons, Hej. and I'll consider letting you live. I make you the same offer. We've no quarrel. I only wish to return this chest to its rightful owner. Nothing rightful about Mr. Johnson. I won't ask again. Já, tak ten se s nima nesere. Agreed. Tak to platí, správně. Takže zmáčknu F-ko. Počkej, proč nemůžu? Já nemůžu zrušit střelbu. Nechci zrušit střelbu. Kámo, wow. Jo, já mě chci ochránit, ne? Aha. Prostě takový jenom. My jsme tam 3 a najednou jsme 4, OK. To máme všechno okrát, OK. Já potřebuji prachy, že jo, tak proč ne? Dovolte, aby... Jo, takže máme bránit. Mise občanů, OK. Máme nějakou novou misi, nebo co? Kolik máme peněz? OK, někdo po... Don't let go of the chest, Charles. We'll take care of this rebel. Jo, ty se z toho nebál. Jo. Nice. Nice. Jo. Rovnou tě okradem. What the fuck, proč mi klesne FPSka na 20?
O, In už jsou na case you've 3000. forgotten, we're in the midst of something. Why do you always Sorry hoši, surprise jako já the tu musím okrást, potřebuju prachy, že jo. Utratil jsem 2000 něco. Jo, pěkně si utíkal. Nebude tu něco, ne? Hello, madam. Je tu hodně lidí. Lol, viděli jste to? Kámo, tak ty máš dobrou skill. What the fuck, vodkáč střílí. A jdeme si dát trochu asasínský. Nice, tak to je nice. To si print screenu. Nope, či se tady. Print, jo. Oh! Zmizneme FPSka. Už jsou zase na zpátek. Hele, kráva. Já jsem si nějak přihodil FPSka na druhou stranu, tak to mi nevadí. Počkat, vlastně tomu nic neudělám. Oh, what the fuck? Aha. To jsem teda nepochopil. OK, jsem zpět, byl jsem přerušen. To zase začínám tady. OK, no. Don't let go of the chest, Charles. We'll take care of this rebel. OK, to mi nevyšlo. To mi nevyšlo. Nádherně si správně. LOL. Oh my god, další print screen. Ne, zase mi zmizely FPS, já se na to vyprdnu. Ty vole, čím se print screenovalo. Nevadí, je mi to jedno. Asi F12. Abych si mohl přebít. Jo. Tak. Děláme takový menší tah. Sakra. Proč jdete tak pomalu, hoši? Máme čas. Čau, kidi. Teda. Dobrý den, já jsem Pete. Ne, nebudu se s ní seznamovat. Charles, Lee máš málo FPSek. Teda FPSek, málo shoot. OK. A? Střílej! Nice! Double shit! OK. Nope, to není OK. Střílej! Střílej! Oh my god. Opovaž se střelit. Oh damn. Musel bych nechtěl zemřít. Aha, akorát já jsem myslel, že se beru tu pistoli. Hoši, jdeme, no. Přidáme na tom. Tady jde se bratilo? Jo. Chudáku z nějaký. Jak s tím prostě prdne, lol. Takže tady uděláme teda druhou sekvenci. Jakoby druhou. Mohl by si nabít. Známe to, máme tam nějaký úkol, kde máme zabít 10 střelců. OK. Nice, bitches.
No tak, to si nemusel dělat. Look at those badgers running around all lovely. Čisto. Nope. Přeběj. Kámo, přeběj. Docela rychle. Vidím. Dobrý. Dost lidí na splnění úkolu. Střílej! Přeběj! Vidím ještě 2. Cože? To si... O kurva. Přebíjej. Přebíjej. Jop. Ještě nic. Ne. Ne, prostě to nemá cenu. Vlezu si pro tebe. That seems to be the last of Ty. Okradu tě mezi tím. Ano. Kam ty jsi spadnul? Jo, tam. Mě zajímalo, no tady není vlastně. Já si dopletu s Far Cryem. Omlouvám se, kdybyste slyšeli dvakrát audio ze hry, protože mám ještě zaplý zvuky na repráku. Takže, jo, OK, máme to savelý. No nic, takže pro tento díl z Assassin's Creed 3 to bude všecko. Pokud se video líbilo, zanechte like, pokud se video nelíbilo, zanechte dislike a pokud se chcete koukat na další takovýhle videa, zanechte odběr. Já se s váma loučím, mějte se krásně, skládejte básně a čau čau.